Nabízíme k prodeji Tatru Phoenix, motor Packard 510. Je na ní provedený velký servis, protože jsme měli v plánu auto dál provozovat, nicméně odešel řidič a už se tak nestalo. Je to k prodeji jako komplet, je to hlášené jako traktor, má to vzadu tu traktorovou příčku. Teď jsem to po nějaké době nastartoval, motor běží velice slušně, byl provedený opravdu velký servis předtím, než se to odstavilo, což znamená, že od toho servisu to ujelo řekněme spíš desítky než stovky kilometrů. Je tam úplně nový DPF nebo GPF. Celý ten filtr novej, nebyla to úplně levná oprava, je tam úplně nový turbo, jsou tady všude nový hydraulický hadice, nový drapák a celkově vozidlo, řekl bych, ve velmi dobrém stavu, ve stavu sednout a jezdit. Interiér toho vozu je ve velmi dobrém stavu, myslím. Ostatně má to najeto jenom 200 000 kilometrů, takže tomu ten stav toho interiéru odpovídá. Tak opravdu ten interiér není vůbec poničený. Na vozidle jsou ještě nové baterky, takže nám vozidlo krásně startuje i v zimě. Co se týče návěsu, návěs je staršího data výroby, tuším, že to je 2008. Návěs má 2 zvedací nápravy, z toho jedna náprava je úplně nová, teďka nevím, jestli je to tahle, myslím si, že to je tahle. Ta náprava byla dělaná zhruba před rokem, byla úplně nová. Jinak je to všechno na kotoučích. Ty kotouče jsou teďka mírně orezlí, protože to vozidlo zkrátka dlouho stálo, ale nic jim není. Jak vozidlo funguje, ruka funguje.